První liga ledního hokeje na Kladně. Po včerejším prvoligovém utkání v Jihlavě se rytíři vrátili samozřejmě domů, co by dělali v Jihlavě. A já tady jednoho rytíře mám a je to hokejový útočník rytířský, kladenský Tomáš Pitule. Vítej u nás v rádiu. Děkuji za pozvání. V pondělním utkání v Jihlavě jste prokázali chrabrost. Duklu na legendárním horáckém zimním stadionu jste porazili 4-2 a upevnili si vedoucí postavení na čele tabulky první ligy. Jak bylo na začátku týdne na Vysočině? Bylo úspěšné. Protože vlastně byl to šlágr kola a pro nás to byl důležitý zápas, mohli jsme jim odskočit na 9 bodů a naštěstí se nám podařilo zvítězit, takže myslím, že bylo nadmíru úspěšně. Ty jsi dával nějaký gol? Ne, já jsem nedal. Ty dáš až ve středu na Kladně. Ano. Vyhráli jste těžký mač v Jihlavě, 2 dny předtím jste ale až po boji porazili poslední most. Co ty na to, byla tam hrozná zima, to za prvé, na zimáku. No tak je mi trošku líto těch diváků, moc jsme asi nepotěšili tím výkonem, ale ty lidi, co viděli ten zápas v Jihlavě, nebo co tam za námi dokonce přijeli, tak myslím, že jsme jim to vrátili o mnoho lepším výkonem. Uhum. A s tím mostem, jak to bylo? Tam jste měli šance, vedli a nakonec tak, že jste vyhráli. No je to tak, ono jako most je sice poslední mančaft, ale nehrál vůbec špatně, i když my jsme nepodali takový výkon, jaký jsme měli. A proč? Možná jsme to maličko podcenili a hlavně jsme byli hrozně vyučovaní a tím vlastně se ten zápas dramatizoval a oni vlastně se dotáhli na rozdíl od jednoho gólu a vlastně jsme to zachraňovali až do konce zápasu. No. Naštěstí byla výhra v sobotu s Mostem a v pondělí na Dukle, v Jihlavě. Tabulku vedete s velkým náskokem, věříš, že vás ve zbývajících 8 kolech už nikdo nesesadí? Tam máte výhodu potom v tom dalším postupu po základní části, že hraje první s posledním? Určitě, no, tak důležitý je být na prvním nebo na druhém místě, aby jsme začínali vlastně každou tu sérii na domácím ledě a to myslím, když se ptáš, tak si myslím, že nás už snad nikdo nesesadí, když budeme hrát tak jako v Jihlavě, tak by se to nemělo stát. Tak, pustíme si písničku a pak já tady mám spoustu otázek přímo konkrétně na tebe. První liga ledního hokeje na Kladně. Tomáš Pitule, rytíř, útočník, kladenský, je tady právě teď na skok v rádiu. Na Kladně si hrál i v loni, kdy mělo zkušenější tým, přesto nebylo v tabulce tak vysoko. V čem vidíš, Tome, největší rozdíl? Je to ve střelci Bílkovi, který si sedl se Stachem. Tyhle kluci hrajou opravdu výborně, oni prostě jim to strašně lepí, mají hodně času na ledě a hlavně díky nim jsme tam, kde se nacházíme teďka, ale podle mě těch důvodů bylo víc. My jsme měli těžký začátek, začínali jsme vlastně až do listopadu hrát všechny zápasy venku a to nebylo vůbec jednoduché, měli jsme si myslím docela neskušenou obranu mladou a taky možná trochu tím, že Kladno bylo první rok v první lize a všechny týmy, hráči se možná na nás chtěli trošku víc vytáhnout, chtěli se předvést a pak se to takhle všechno sešlo a vlastně jsme to doháněli až ke konci sezóny a nakonec jsme skončili po základní části na špatném místě. Do Kladna si přišel v průběhu první čtvrtiny základní části, předtím se neúspěšně pral o místo v extraligové Plzni. Už tebe vyprchalo zklamání, že to nevyšlo? Už asi ano, tak tam v Plzni to bylo takový složitější, takže já už na to ani nemyslím. Soustředím se na Kladno. Na Kladno. Zatím si nastřílel 8 branek, jsi se svojí bilancí současnou spokojený? No ani ne, no tak. Chtěl bys si aspoň 9. aspoň 9, ne, tak loni jsem jich neměl tolik víc. Měl jsem víc nahrávek, takže ty nahrávky mi asi trošku schází. No. Nastupuješ ve třetím útoku s Davidem Dvořáčkem a s Tomášem Redlichem, kterého v pondělí nahradil Marek Račuk. Úplně jiný typ hráče, jak jsi vnímal tuhletu změnu? No Kladně určitě, protože Marek je kvalitní hráč a myslím si, že už včera jsme naznačili, že by nám to spolu mohlo jít a on je trošku podobný typ jako já a já jsem za to rád a doufám, že nám to půjde. No. Taky měří 1,90 m. No, než jsi snad ještě vyšší. Tomáš Pitule má přezdívku Pytlák. Tvým hobby je myslivectví nebo jako lesní pych? Jakože políčíš nějakou pas na medvěda někde u Kladna? Ne, to vůbec ne. Kde jsi dostal takovou přezdívku? Jo, ani nevím, to nějak vzniklo, tak když jsem přišel z Kladu do Plzně a kluci mi takhle začali říkat, takže... Pytlák je tady. Je tady, no. A když nejsi na hokej, tak si kde? Jaké sporty ještě máš rád? Já mám rád asi nejvíc Formule 1. Formule 1? No, no. A do toho by si se nevěšil asi, předpokládám. To je škoda, jinak bych v tom byl určitě nejlepší. Takže prosím tě, pane Lewis Hamilton, jestli nás posloucháš, tak nás někdy vem na projížďku. Ale ten je můj oblíbený, ne? Jo. Děkujeme, Tomáš Pitule byl náš host a přijďte se ve středu podívat, bude dávat góly proti Havířům z Havířova. Děkuji, určitě přijďte.